Víte, my jsme vám chtěli moc poděkovat. Vlastně jste nám zachránil manželství. Dřív jsme se furt hádali. No, jak se rozbila ta myčka, viď? A lednice? Ale to je pryč. Díky vám. Tak já jdu na tu pračku. Staráme se, aby vám doma vše klapalo. Přejděte k Innogy s plynem či elektřinou a získejte nové asistenční služby na 3 roky zdarma. A platí Innogy. Dobré odpoledne, máme už odpoledne, milí diváci, a já vás vítám zpátky u posledního dne přednáškového cyklu Ujíždíme na duši. A kdo z vás už na nás kouká nějakou chvíli, tak ví, že před chvílí jsme tu měli Renatu Tumlířovou z Kaleidoskopu a mluvili jsme o DBT, terapii, která byla vyvinutá pro speciálně pro hraniční poruch osobnosti. A tak nějak na to trošku navážem, protože vedle mě sedí Sára Tyrnerová, která bude právě mluvit také o hraniční poruše osobnosti. Tak já vás tu vítám, Sára. Děkuji moc. Tak já jsem vlastně přišla ze spolku Nejsem psychopat. A je to vlastně první a dosud jediný spolek v České republice, který se zabývá nějakou osvětou, destigmatizací a podporou vlastně lidí s hraniční poruchou osobnosti a jejich blízký. A vlastně všechny členky a většina i z našich dobrovolníků, včetně mě, tak si prošla hraniční poruchou osobnosti a jsme na nějaké naší cestě zotavení. A naším vlastně hlavním cílem je přinést naději, zotavení a ukázat, že nejsme černobílí. Přinášet objektivní informace a reálné zkušenosti a bořit ty mýty, protože vnímáme nějakou stigmatizaci a to bychom chtěli změnit. A vlastně chtěli bychom ukázat i naše silné stránky, že jsme často citliví, umělecky založený a spousta z nás vlastně pracuje v nějakých i pomáhajících profesích. Já jsem například vlastně peer konzultant pro právě osoby s poruchou osobnosti. A jak už jste o hraniční poruše osobnosti jste už slyšeli tady v přednáškách hodně, takže ji nebudu už tolik blíže specifikovat. Jenom chci říct, že ji vlastně trpí až vlastně 5% populace, ale je to těžko se to přesně určuje, ale říkáme, že to je podobně jako třeba u poruch autistického spektra a že je vlastně pro nás hodně jako málo informací a pořád je málo těch specializovaných DBT terapií a i vlastně pro mě, když jsem diagnozu dostala, tak bylo hodně těžké najít nějaké informace, které by mě úplně jako nevyděsily a neřekly si, no tak to je konec. Takže o to my se právě snažíme. A snažíme se právě tak, že se účastníme takhle různých přednášek a pořádáme i besedy, semináře a máme facebookové stránky a webové stránky, kde sdílíme naše příběhy, máme tam i seznam vlastně dostupných terapeutů a snažíme se i na Facebooku odpovídat vlastně na zprávy, takže nám kdokoliv nám může napsat, jak vlastně osoba s hraniční poruchou osobnosti nebo nějaký jejich blízkých zeptat se a to je třeba jedna z mých činností v rámci spolku, že takhle odpovídám na ty zprávy a snažím se člověka podpořit, případně mu nasdílet nějakou další možnost pomoci. A já jsem se do spolku dostala vlastně tak, že já jsem napsala kolegyni Peťule, kterou jsem v tu dobu ještě teda neznala. A protože to bylo někdy před Silvestrem a bylo mi hodně smutno a byla jsem v takovém jako zoufalejším období a právě jsem narazila na jednu přednášku na YouTube kolegyni Báry a dodalo mi to obrovské množství jako naděje. A tak jsem napsala a zjistila jsem, že se mi dostalo fakt jako rychlý odpovědi a velice jako empatický a takže jsem vlastně takhle jako našla tu komunitu těch vlastně hraničářů, která jsem zjistila, že neskutečně jako drží při sobě a pomáhá si. A takže
jestli tam je někdo, kdo nás poslouchá, přijde si jako hodně sám, tak určitě je u nás místo. a myslím si, že to je na té diagnóze jedno jakoby z nejhezčích, že opravdu je si jako hodně pomáháme, hodně jako sdílíme a držíme jako při sobě. Můžu se zeptat, když by se někdo cítil sám a chtěl vás kontaktovat, jak vás najde na tom Facebooku? Jo, je to jmenuje se to Nejsem psychopat, myslím, že jsme jediný, kdo se takhle jmenuje. A je to, takže na Facebooku se takhle jmenujeme a normálně se dá poslat zpráva. Kdo není na Facebooku, tak máme webové stránky. Zase myslela jsem, že to tam někde pojede pode mnou možná. Jede to vždycky za chviličku zase jo, takže to bude vidět. Takže to můžete potom vidět i pode mnou, anebo na Google si dáte Nejsem psychopat a se první, co vám vyjede, je to takový specifický název. A takže tam vám můžete napsat na e-mail a někdo se vám ozve. No, ještě k tomu vlastně pojmu hraní čář. Já ho jako dlouho jsem ho používala, dlouho jsem ho brala hodně i za svůj, ale poslední dobou se to snažím trochu jako odklonit, protože mi přijde, že to dává až příliš velkou vlastně váhu na tu diagnózu v našem životě. Takže já se teďka snažím užívat člověk nebo teda osoba s hraniční poruchou osobnosti, i když je to mnohem zdlouhavější. Ale myslím si, že je to vlastně hodně jako důležitý to oddělovat, že vlastně každý ten člověk, i když má hraniční poruchu osobnosti, tak má i dalších spoustu částí té osobnosti, které jsou unikátní a pro každého z nás jsou jiný. Takže i nejsme všichni stejní. No. A takže to je takhle jako o spolku a k nějakému úvodu. Vlastně nějaký téma té přednášky trochu bylo, jak žít s hraničářem a nezbláznit se z toho. Tak já jsem se právě chtěla zaměřit hodně na ty vztahy dneska. Jsem docela taková v něčem jako strukturovaná. Takže jsem si pojmenovala takových 5 jako typů vztahů v mém životě, který jsou pro mě nějak jako důležitý. A je to vlastně vztah sám se sebou, ze kterého podle mě všechno jako vychází. A potom je tam samozřejmě vztah s partnerem, s rodinou, s přáteli a pracovní vztahy. A takže bych se ráda tak stručně pověnovala každý z těch kategorií. A co říkám na začátku, a myslím, že je to hodně jako důležitý, že tohle je moje zkušenost a že každý je jedinečný. A že to, co já říkám, funguje u mě a u někoho, třeba z vašich blízkých, to může být zase trošku jako jinak. Protože, jak říkám, nemám jenom hraniční poruchu osobnosti, ale jsem třeba jako hodně extrovertní. A někdo, kdo je introvertní, tak třeba potřebuje úplně něco jiného. Takže je to opravdu jako je to za mě. A takže začala bych vlastně tím vztahem se sebou, ze kterého vlastně pro mě všechno vychází. A vlastně myslím si, že když nemám ten hezký vztah sama se sebou, tak i ty ostatní vztahy tím vlastně jako hodně trpí. Takže ten vztah se sebou, na tom hodně vlastně pracuju v terapii a učím se nějak se respektovat, nějakou tu sebehodnotu buduju, sebeúctu, sebedůvěru a i sebelásku. Například v terapii jsme vyvinuli takový můj vnitřní hlas, vnitřního kritika, o tom se hodně mluví, tak toho asi často znáte. A my jsme, bo já jsem si jako vytvořila vnitřní hlas, který se jmenuje Laskavec. Mm-hmm. Takže ten tam předtím jako nebyl. A tak jsem si ho nakreslila a pak jsem si říkala, co by mi asi jako mohl říkat. Takže se k tomu jako vracím a co by mi ten Laskavec v tom životě jako řekl. A tak třeba budu nějakou tu jako laskavost ve vztahu se sebou. A vlastně
pořád tam mimo té lásky nějaká ta jako i nenávist k sobě. A tu často se s ní snažím pracovat s nějakým jako humorem a nějak to jako zjemnit. Ulámat tomu ty jako ostrý hrany. Takže já prostě si často jako říkám, jako že mi v hlavě hraje jako horrible human being, což česky je jako hrozná lidská bytost. Tak jsem si proto udělala jako zkratku. A když se jako přistihnu, že to jako dělám, tak právě aha, to je zase tohle. A tak už se tak jako si snažím si toho dělat vlastně trošku jako legraci a odstoupit od toho. No, takže i ten jako odstup, naučit se udělat a rozlišit tyhle ty myšlenky, které vím, že mi jako ubližujou. No. A co je vlastně pro mě pořád obtížný, je vlastně dělat věci jenom jako pro sebe, aby mi pomáhaly, protože to myslím, že hodně vlastně souvisí s tou sebeláskou a sebehodnotou, na kterou zvyšuju v té terapii rozhodně, ale je to na dlouho, takže je to cesta, která určitě není jako na půl roku. Mm-hmm. No. Co to je, co pomáhá vám? Co je jenom vaše? Ty jo, jenom moje. Tak určitě pomáhají mi kočky. A to myslím, že máme teda hodně jako společný, jako s hraniční poruchou, že jako milujeme zvířata. Mm-hmm. A že nějaký jako kontakt s nima nám jako obrovsky pomáhá. No, ale je to samozřejmě, je to terapie. Mám za sebou DBT terapii, mám za sebou skupinovou terapii, podle mě stovky hodin individuální terapie. A jsou to nějaké věci, jako a přesně a dělat pro sebe věci, které jako jsou hezký, ale i jako těžký, takže přesně jako zdravě jíst, chodit spát, i když se mi strašně nechce, tak jako je stejně jako dělat, nějak se k tomu jako přesvědčit a když se to jeden den nepovede, tak to nezahodit a druhý den se k tomu jako vrátit, takže to jsou vlastně, já myslím, že i v té terapii poznávám, že jako to, co prožíváme my, nemyslím si, že jsme jako z jiného vesmíru, jenomže to máme prostě vyhnaný do jiných jako extrémů. Takže jako věřím, že se prostě nikomu se nechce začínat jako cvičit a že je to jako pro všechny jako těžký. A jenom jako myslím, že pak třeba ostatní tam nemají ty extrémy, že když se jim to jako nepovede, tak řeknou, jako, že jsou nejhorší a že by možná se měli rýt radši zabít. Mm-hmm. Že myslím, že tam jako prostě ty reakce jsou, představuji si takový jako mírnější, no. Děkuji. Tak a vlastně další je vztah s partnerem. A co já jsem udělala je, že jsem se zeptala svého partnera, své maminky a své nejlepší kamarádky, jaké je to teda pro ně žít se mnou. Nebo už teda s kamarádkou nic mamkou nežiju, ale tak jsem s nima v pravidelném kontaktu. Takže jaký je to mít teda toho blízkého s hraniční poruchou, protože já nevím, já vím, jaký to žít se sebou, ale nevím, jaký to je z druhé strany. Takže bych vám tady chtěla trochu zprostředkovat i jejich odpovědi. No. Takže teďka vlastně ten partnerský vztah, takže to je pro mě partnerský vztah je velice důležitý a vlastně teďka žiju v, řekla bych, dlouhodobém a spokojeném partnerském vztahu. Vlastně plánujeme svatbu, chceme jednou rodinu a myslím si, že to jako jde. A že ale potřeba na to vlastně netlačit a mít tam pořád tu, nebo nebát se říct jako o pomoc, i nějaká vlastně partnerská terapie a myslím si, že je jako skvělá věc. A naučit se dobře komunikovat. A vím, že jako někdo se třeba na ty vztahy vůbec jako necítí. A myslím si, že to je taky jako, že to je taky úplně v pohodě. Že se na sebe hlavně jako úplně netlačit a poslouchat se v tom, co já jako potřebuju. No. A takže já v tom partnerství vnímám jako
toho partnera vnímám jako obrovskou jako oporu. A je pro mě jako úžasný vlastně pozorovat nějaký ten jako kontrast našich emocí, kdy já jako prostě prožívám těch emocí vlastně hodně. A když se zeptám, jako co prožil jako on během toho dne, tak zjistím, že všichni jako prožil třeba mnohem míň. A nebo třeba, že prožívá nějakou situaci úplně jako jinak než já, což mi dává jako obrovsky cennou informaci, jako aha, tak prostě já vnímám možná tu realitu teďka nějak jako zkresleně. Mm-hmm. A to mi pomůže vlastně získat ten odstup. A jestli jste viděli předchozí vlastně DBT přednášku, tak vlastně oddělit ty fakta od těch mých domněnek, od těch mých myšlenek, od těch mých emocí. A co jako hodně pozoruju, a myslím si, že to je právě spojený s nějakou tou hraniční poruchou, je, že jako přejímám vlastnosti a často jako i emoce toho partnera. Takže když třeba jako je smutnej, tak já to taky cítím. A vlastně často mě napadne, že je to určitě moje chyba a že to musím vyřešit. Takže jako, že si přijdu jako zodpovědná za emoce toho partnera. Vlastně už vím dobře, že to tak není, ale je to, musím si to pořád připomínat, že jako nejsem zodpovědná, že to nemusím řešit a že prostě někdy jsme smutný a že je to jako v pohodě. No. A takže a s tím vlastně souvisí jako takový můj jako často dojem, zase mylnej, že jsem nějaký jako hlavní zdroj emocí lidí okolo sebe, jako i toho partnera, jakože přesně když je smutnej, tak to jasně to musí být jako moje vina. A ano, ještě to vždycky bude jako moje vina. Takže to je jako něco, co snažím zprostředkovat, co ta moje hlava jako vyprodukuje. Já už s tím umím jako mnohem líp pracovat. A už často na takovýchhle myšlenkách jako nejednám. Že už mu to jako, nejdu mu to vyčíst, nebo prostě přesně už tam proběhne nějaká ta sebereflexe v té hlavě. Aha, hele, tak třeba to není moje chyba. Můžu se zeptat, když jsem si jako nejistá. No. Takže tohle je jako za mě v tom partnerském vztahu. Mm-hmm. Jsi chtěla na něco jo, zeptat? Jo, určitě. Jsou nějaký momenty, které jsou pro vás zvlášť těžký absolvovat v rámci toho vztahu? Nevím, nějaký konkrétní třeba situace? Teď víte, na co tak jako můžu směřovat? Ano, to právě pak jako řeknu. I vlastně, co jsem se ptala toho partnera, tak co on říkal a s čím já naprosto vlastně, když jsme jako v oba v emocích. Což jsou vlastně nějaké situace, které jsou třeba pro nás oba nový. Třeba když jsme se stěhovali, nebo vlastně jakýkoliv nějaký jako situace, které jsou jako krizový pro všechny. Nevím, když máme zpoždění, když nám jako něco ujede, když se doma něco rozbije. Vlastně klasický krizový situace, kdy máme vlastně problém, který není jenom můj nebo jenom jeho, ale je jako náš. Protože jak já přejímám ty emoce a občas se o něho tak když on je v klidu, tak mi to hodně pomáhá zůstat v klidu. Mm-hmm. A naopak, když on je rozrušený, tak mě to jako, je pro mě těžší zůstat v klidu. A když jsme jako rozrušený oba, tak pro mě je mnohem složitější to ustát. A jako sklouznu pak do nějakého tomu říkám propad, ale je to takový, že pak se už se pak třeba tolik jako neovládám a můžu mít nějaký, jako můžu začít hodně plakat a třeba vyčítat. A když on je v pohodě, tak tohle vlastně docela ustojí, ale když on je taky v emocích, tak je to vlastně hodně těžký ustát. A pak vznikají nějaký hádky, které jsou často jenom jako o tom, obou dvou nám je blbě. Mm-hmm. A vlastně nejsou o nějakým jako konkrétním často ani tématu. No, takže tohle je vlastně je něco, vlastně co, pardon, je něco, co by ten partner mohl ideálně udělat v momentě, kdy vy jste hodně v těch emocích, jo. Jak zareagovat, aby to třeba deeskaloval ten nadcházející konflikt. Jo, tak to my máme na to už vlastně doma hodně, bych řekla, jako naučenou nějakou, jako tu, co má teda dělat. Mně to bylo pokus omyl a právě potom, že prostě to nechcem takhle. Takže
Já jsem, když jsem vlastně probíhala v DBT terapii, tak jsem vlastně ho to i jsem ho to jako učila, ale ne jako úplně kvůli tomu, aby to používal on, samozřejmě může, ale aby věděl jasně, co já jako potřebuju. Takže když hodně brečím, tak já mám v ledničce studený takový polštářky. A proto je jako, že chladit hodně je, že to takový ten vlastně ten šok toho chladu, že přebije trochu ty emoce, ty smyslový věmy intenzivní přebijou jakoby ty emoce. Takže on mi prostě třeba podá mi ty polštářky, jako dá mi napít. A vlastně mnohem víc řešíme, jako, nebo soustředí se na to, spíš jako na ty tělesní projevy a tak, vůbec se mnou vlastně nejde do nějaký debaty o těch emocích. V tu chvilku, když jako, myslím, že on už pozná, kdy už jsem v těch jako emocích, který, jakože jsem zacyklená v nějaký myšlence, nebo prostě mám nějaký velice iracionální jako strach, tak on se mnou vůbec nejde do toho, jako že by se o tom vlastně se mnou, on se o tom se mnou vlastně jako nebaví. Jsem někdy strašně naštvaná, že se o tom jako se mnou nebaví v tu chvíli. Ale jako zpětně to neskutečně jako oceňuju. A myslím si, že jako, že prokazuje obrovskou sílu osobnost, že jako se distancuje od těch emocí a vlastně jenom řeší jako abych měla kapesníky, abych měla jako vodu. A já, je to takový, jako když je tam ten jako příliv, tak jako já se ty vlny ještě tak jako třikrát to zkusím, ale jak on jako nejde naproti, tak já se jako hrozně vlastně jako vybiju. Já myslím si, že co je jako fakt složitý, že právě když se jako dostaneme do toho jako konfliktu a tak to jako nabíjíme oba, ten konflikt, tak on se pak hrozně jako eskaluje. Ale když tam vlastně jdu jenom jako nějakým způsobem já s těmi svýma emocema a on právě zůstane v klidu, tak mě to jako obrovsky jako uklidní. A to myslím si, že je jako i pro rodiče, pro kamarády, pro všechno takový jako goro vlastně zůstat sám jako v klidu. A vůbec jako v tu chvilku se nebavit s těma lidma, ani třeba neposlouchat, nebo ne neposlouchat, ale jako nebrat to vážně, co ten člověk jako říká, protože já jako se fakt, já si třeba často zpětně ani nepamatuju, co jsem říkala. Je to jako opravdu, jako kdyby, když člověk se hodně opije třeba, jako kdybyste táhli domů úplně opilýho kamaráda, tak jako třeba ho nebudete brát úplně vážně. Tak jako já, když se dostanu do nějaký jako toho tantru nebo nějakého jako panického ataku a tak můžu jako říkat věci, které ale jsou, protože jsem prostě vyděšená, protože je mi jako hrozně. A v tu chvíli jako se mi vlastně stalo v jenom minulém vztahu, že pak mi to partner jako i třeba po měsících vracel, co já jsem mu řekla v nějakém takovémhle a já úplně, já jsem to vůbec jako nemyslela vážně, ani fakt nevím, že jsem to jako řekla, to je úplně jako a jakože vlastně úplně tomu jako rozumím, že můžu říkat obrovsky vlastně zraňující věci v tu chvíli a rozhodně mě to jako, nemyslím, že mi to omlouvá ta moje diagnóza, ale myslím si, že když to zvládne ten druhý si nevzít osobně, takže to může jako tomu vztahu neskutečně jako pomoct, no. A já jsem vlastně byla od začátku vlastně našeho vztahu otevřená o tom, že mám jako hraniční poruchu osobnosti. A když jsem se ho jako ptala na tom, jako co si o tom jako myslí, tak on mi řekl, že mě právě vidí jako celou osobu a že ta hraniční porucha je jenom jako nějaký díl té mojí skládačky, takže myslím si, že to je taky vlastně strašně jako důležitý. A nekoukat se na toho člověka jako na toho vlastně hraničáře, ale na toho vašeho jako blízkýho, který teda má tady tuhle součást, která může být jako se může projevovat hodně jako nepříjemně. Ale že má i vlastně spoustu dalších částí, které jsou úplně jako úplně v pohodě a stejný nebo úplně jiný než vy, ale prostě vlastně zdravý nebo užitečný. No, přesně. Děkuju. No. A když jsem se teda partnera ptala, jaký jsou třeba ty negativa, tak samozřejmě moje intenzivní prožívání emocí. A tam hodně zmiňoval, když jsme jako v té emoci oba. A taky, což myslím si, že je něco, co se taky jako vyskytuje. Jakože na začátku toho říkal, já jí to jako nebudu říkat. Nebudu říkat něco, co by jako mohlo rozrošit, protože ona má tu hraniční poruchu. Jo, a já myslím, že tohle je obrovská cesta do pekla.
Protože vlastně to vytváří nějakou jako nerovnováhu, vytváří to nějakou neupřímnost v tom vztahu. A myslím, že tohle je jako, jak pro kamarády, tak jako pro rodiče vlastně, myslím, že i knížka anglicky se jmenuje Stop Walking on Eggshells. Jakože to je, jako nechoďte po špičkách okolo jako nás, jenom protože máme tu hraniční poruchu osobnosti. Já myslím, že to že nás to jako pak podporuje, spíš jako v tom, že fakt jako jsme divní a potřebujeme to speciální zacházení. Možná to i vytváří nějakou vzdálenost v tom vztahu, která by tam nutně nemusela být. Přesně tak, protože vlastně pak tady nám nejsou k nám pak, k nám pak nejsou upřímní, co nám neřeknou, tak jako podle mě jsme na to neskutečně citliví, na tu jako neupřímnost. A je to něco, co v nás jako naopak vzbudí obrovské množství ty nedůvěry, protože ty mi něco neříkáš. A samozřejmě jako první, co mě napadne, aha, takže prostě je katastrofa, rozchází se mnou. To jsou jako ty první jako myšlenky, co tam jako přijdou. Samozřejmě to často vůbec jako nemusí být, ale když vlastně vím dobře, co se děje v životě toho partnera, tak jsem jako v klidu. Mnohem víc, než když by mě chránil a neříkal mi ty nepříjemné věci. Mm-hmm. No. A takže jak to třeba dělat? A myslím si, že je dobrý to říkat. Ale samozřejmě říkat to citlivě. A říkat to tomu člověku, když je v klidu. Jako neříkat mu to, když brečí, jo. To fakt není jako, nejsem schopná vnímat, když zrovna jako hodně pláču, tak pro mě nebudu vůbec, nemám tušení, co to moje okolí jako se mi snaží říct. A takže pak, když je jako v klidu, tak jako to říct. Ale jako fakt jako dát tam důraz na to, že jako nechci ti ublížit. Neříkám ti to, protože tě jako nemám rád, naopak. Říkám ti to, protože tě mám rád, že s tebou jako chci mít ten vztah a potřebuju, jako abys vnímala i mě v tom vztahu. Takhle to jako, no. A to je souvisí hodně, jako já vyžaduju hodně ujišťování v tom vztahu, jo. Takže a jako paradoxně, myslím, že se to zlepšuje časem, jak jsem ho dostávala hodně, tak už ho třeba, možná se mýlim, nepotřebuju jako tolik, že už jsem si jako jistější. Ale jako kor, jako na začátku toho vztahu, to je, když tam ještě nejsou úplně ty zkušenosti, tak je tam taková ta jako, je tam ten strach z toho jako opuštění, který na začátku není jako, není tam ta zkušenost, že se to jako, že ten člověk už je tady s náma 2 roky, ještě nás jako nikdy neopustil, tak je čím dál tím menší pravděpodobnost, nebo pro mě to tak trochu jako funguje, ale ještě prostě začátky, tak to je prostě fakt 5 minut neodepisuje a prostě konec, on se mnou jako rozchází a každý jako zamračení jako fakt vlastně znamená, no tak to je konec. Mm-hmm. A zase jako za mě je vlastně i dobrý to jako komunikovat. Ale nekomunikovat, tak ty se mnou rozchází, tak mi to řekni aspoň jako upřímně, ale ne. Ale fakt říct, hele, prostě jsem takováhle, mám takovýhle myšlenky, mám vlastně jako obrovskou jako nejistotu, strach z toho opuštění, takže prostě, když budu vyžadovat to ujištění, prostě dělám to z tohohle důvodu. Mně se strašně jako vyplácí nějaká, jako v tom vztahu našem partnerském, až jako možná pro někoho přehnaná upřímnost. Že já jako svoje nějaké jako obavy a tak vlastně všechno vracím do toho vztahu. Protože přesně nějaké jako tajemství tam pro mě vytváří ten jako odstup, který já prostě vnímám mnohem, myslím, že jako hůř, než doopravdy, jako, než tam řekl doopravdy je. No. A když jsem se ho ptala, co bych chtěl vědět jako na začátku toho vztahu, tak vlastně přesně nenechat se vtáhnout do těch emocí toho druhého a zachovávat si nějaký odstup a vlastní život a důvěřovat partnerovi, jako důvěřovat tomu hraničáři, že to jako zvládne. A myslím, že ty začátky toho vztahu můžou být jako fakt jako obrovsky intenzivní a vlastně jako i hezky intenzivní, jo, ale že to jako prostě působit a já jako vlastně toužím s nějakým tím člověkem úplně jako srůst. Jo, ale myslím si, že to vlastně jako není úplně jako zdravý pro ten vztah jako dospělých lidí, takže si jako udržovat si ten jako zdravý odstup a podporovat i toho jako toho blízkého s tou hraniční poruchou, aby neopouštěl svoje kamarády, aby neopouštěl svoje koníčky, aby jako se vlastně neměnil kvůli tomu, že je teďka s váma, protože já myslím, že jsme jako
někdy schopní úplně jako předělat svoji osobnost, abychom jako se přizpůsobili tomu, koho máme rádi, ale že to jako není zdravý. No. Takže to je nějaký vodítko jednak pro toho partnera, aby si udržel odstup a svůj vlastní prostor a život a zároveň i pro vás. Určitě. A jak se s tím perete, zvládáte to dobře teď třeba po těch dvou letech vztahu mít něco vašeho, co opravdu patří jenom vám? Jo. Někdy to jde hůř, někdy to jde líp samozřejmě. Ale já jsem jako hodně společenská, mám hodně kamarádů, takže se jako hodně s nima jako chodím ven, a vlastně snažím se chodit na taneční improvizaci a občas se jako domluvit, že třeba jedu někam na víkend bez partnera jako a dělat to, i když vlastně úplně na začátku jako nechci. A vlastně přesně jako to jsou zase z toho DB, to nějaký ty opační akce, když já vlastně já to hodně používám, já něco vím, ale rozhodně to necítím. Že vím, že je něco jako dobře, nebo že to jako není pravda, ale cítím vlastně úplný opak. Tak vlastně někdy jednat podle toho jako rozumu, i když ty emoce jako řvou naprosto, ne, ty nesmíš jako odejít, musíš tady být jako jenom s ním, tak jako říct ne, tak já jdu ven prostě. A ono se to často jako pak, když už je pak venku člověk s těma kamarádama, tak samozřejmě jako, nechci říct zapomene na toho partnera, ale jako jako je to, jako trošku je to opravdu jako dítě a máma v něčem. Mm-hmm. Jakože přesně, jakože to dítě brečí, když od té mámy odchází, ale pak si jako hraje a je jako spokojený, tak jako to možná blbý přirovnání, ale je to jako... Já myslím, že výborný přirovnání, no. Pak to, že prostě člověk, aby mohl mít nějaký zdravý vztah, tak z něj musí moci odejít a cítit se v tom nějak bezpečně. Takže myslím, že přirovnání naopak výborný. A ještě co vlastně jako zmiňoval a co je pravda, že jako dělám, že jako jsou chvíle, kdy jako hodně sabotuju. A myslím si, že to tak je, hodně souvisí s hraniční poruchou osobnosti. Jako, že když třeba udělám něco, co si myslím, že bych si zasloužila jako potrestat, tak mám dojem, že si nezasloužím ty hezký věci, co se mi jako dějou v životě a snažím se jako zničit. Což jako často jde jakoby na ten vztah. A takže prostě přesně začnu toho druhého člověka jako odhánět, začnu mít ho být jako zlá. A jako třeba se to vůbec jako neuvědomuju. A tak jako, myslím si, že tohle může být také něco, co jako znají ty blízký těch jako hraničářů. A vlastně nám funguje to, že on to pojmenuje, že to dělám. A já jako díky tomu, že vlastně jako mám s sebou hodně terapie, tak už řeknu si, aha, takže mi to dojde. A to tomu hodně jako tomu hodně pomůže. A vlastně to, co já možná tady jako opakuju furt dokola, tak v tu chvíli jako jedním uchem tam, druhým ven. Bez to jako, bez si to nepouštět dovnitř. A nehrát to s tím člověkem. To je obecně jako nenasedat na nějaký hry. Myslím, že máme spoustu, že se o nás říká, že jsme třeba manipulativní a tak, ale si nemyslím, že to jsou jako vědomí manipulace, že bych si vymyslela, tak teď jdu s někým jako manipulovat. To jsou to nějaký vzorce, které jsou prostě v nás jako uložený, nejsou zdraví. A co můžou ty blízký udělat, že když si uvědomí, že se s nima snažíme jako něco hrát, tak to prostě nehrát s náma. Říct, já prostě tohle to s tebou, jako já s tebou takhle nechci komunikovat. A fakt jako zařídit, aby se ten člověk jako neublížil a prostě mu poskytnout jako takovou tu jako pomoc, ale jako fakt nehrát to s ním a postarat se jako i o sebe, nenechat se v tom vztahu úplně jako, tak ty jsi nemocnej nebo máš poruchu, tak jako ti budu furt vycházet vstříc, ne, nastavit se tam jako pevnou svoji hranici a mít jasný, co je pro mě jako moc, za co toho člověka nechci pustit, komunikovat to s ním. Myslím si, že je to i velká výzva pro ty právě pro ty blízký, že si musí, nebo musí to, nechci říct musí, ale že je dobrý si stanovit pro sebe ty svoje hranice a to, co jak já potřebuju. I nějaký jako doma ty pravidla si pojmenovat a velice jako jasně. Protože pro mě je jako takový to, mám pocit, že ty lidi mají nějaký jako společný ostatní, jako společný
dokument, ve kterém mají napsaný, jak se lidi chovají, jak se chovají lidi v těle situací. A že já prostě mě ho jako nikdo nezdílel, jo? a takže že ty ostatní lidi si jako rozumí a já jako vlastně vůbec nechápu, co se děje. A možná to tak se třeba připraví úplně všichni, jo? Ale tak jako vlastně si ty pravidla si nějak v tom vztahu dobře nastavit. No, máme už jenom 10 minut, jo. Ale nicméně ještě, než vás nechám zase vrátit se k tomu, co máte připraveno, ještě se zeptám, dá se vnímat i tak, že tím, že si ty blízcí stanoví nějaký hranice, že vlastně to je taky druh pomoci oproti tomu jako ustupování a nasedání právě na ty vzorce a potvrzování toho, že ty vzorce jsou účinný, že? Protože když reaguju tak, jak se ode mě chce, tak vlastně říkám tomu druhému, jo, jasně, tak teď to potřebuješ tohle, tak tady to máš. Takže, že by tohle se dalo taky vnímat, jo, protože říkáte, že to někdy může být pro ně těžký, tak já, že v tom vidím, že tohle může být vlastně pro ně ujištění, že když teď řeknu, že ne, tak to je vlastně pomoc. Jo, jo, naprosto určitě, určitě jo. Myslím si, jako, že je to i možnost se jako naučit pro nás, aha, tak ono je to asi v pohodě říct jako ne. A vlastně to je, že úplně se vrátím, jako že i ten, že jak se nás říká, že porušujeme ty hranice, tak jako já jsem pro mě, to byl pro mě obrovský jako průlom v terapii, že jsem zjistila, že já vlastně můžu říkat ne lidem a že je to jako v pohodě. A jak jsem to ale vůbec jako nechápala u sebe, tak jsem to jako špatně chápala i u těch jako ostatních. Takže že vlastně, až když já jsem si pochopila, hele, tady, když mě něco jako nepřijmí, tak já to můžu odmítnout a nemusím se cítit provinile. To je jako důležitý, že já můžu říct teďka třeba někdy, když mi prostě kamarádka píše, tak já jí třeba napíšu, hele, já prostě teďka jako nemůžu se s tebou třeba psát, nebo prostě teďka třeba se mi chce svěřit, já říkám, já to si toho teď mám jako moc, já teďka tě nemůžu tě naslouchat. Jo, a to bych třeba dřív prostě vůbec jako neudělala, protože teďka mě někdo potřebuje, tak já prostě musím jít a musím mu jako pomoct. A vlastně, když jsem si to uvědomila u sebe, tak jako teď to mnohem líp to nějaký jako ne i respektuju u těch ostatních. Ale vlastně se ho potřebovala, jsem se ho jako nejdřív nějak jako naučit. A taky mi vlastně pomohl kamarád, který mi nastavoval nějakou tu hranici a říkal, ne, tohle jaká už nechci. No. Tak jo, děkuju. Jo. Tak pojďme se možná vrátit. Ano, tak já už to vezmu tak jako trochu hopem. A vztah s rodinou, myslím si, že je to obrovský komplikovaný téma. A že ty vztahy může být hodně citlivý a může v nich být hodně zranění, hodně jako bolesti. A já jsem se vlastně taky ptala jako mámy, jaký to teda je mít tu jako dceru s hraniční poruchou. A vlastně to, co mi jako říkala, mě docela jako zasáhlo, bylo mi to jako hodně líto, protože ona vlastně popisovala, jaký to pro ní bylo, když já jsem jako dostala tu diagnózu, já jsem byla jako hospitalizovaná. A ona vlastně vůbec jako nevěděla, co se děje. A prostě zažívala vlastně nějakou nejistotu. A já jsem jako jí hodně obviňovala v tu dobu. Ale mě přišlo, že nás to v té léčebně i k tomu trošku jako vedli. Nebo že to vlastně, myslím si, že v té terapii v něčem je to docela důležité jako součást nějak tu vinu sejmout se sebe. Ale jako v tu chvíli jsem nedokázala tu vinu jen tak jako rozplynout. Musela jsem ji jako na někoho hodit. A tak jako ty rodiče jsou v tu chvíli jako nejbližší vlastně možný jako zdroj té viny. A takže jakoby na začátku té terapie, aby člověk ze sebe mohl sejmout tu vinu, že to, že je prostě hroznej a mohl začít nějak jako uzdravovat, tak ji někdy jako přehodí na ty rodiče. A myslím, že to je pro ně, to může být opravdu jako, ona se to ani nedokáže představit, jak to pro ně musí být jako hrozný. A ona říkala, že by potřebovala vlastně někoho, kdo by pomohl jí v tu chvíli. Takže to jsem jako chtěla i říct, že vlastně na ty naše stránky Nejsem psychopat můžou vlastně psát i blízký. A až my rádi jako vás odkážeme i na další jako formy pomoci. A i říct fakt jako, že fakt jsem si to jako neuvědomila, jak je to pro to okolí, nebo jako může být taky neskutečně jako ohrožující. A že opravdu jako nějaký ty články o té diagnoze jsou děsivý na tom internetu. Jo? A že často, když něco čtete, tak se popisuje ten hraničář v tom nějaký akutní fázi těch jako ale nejhorší možný
prostě jako to nejhorší, co se vlastně může jako dít. Mm-hmm. A myslím si, že je tam i nějaká jako nějaká škála, jako že stejně podle mě jako u všech nějakých onemocnění může to být víc vážný, míň vážný, tak já třeba myslím si, že jako nejsem úplně, jako že to není úplně nejvážnější, ta moje třeba hraniční porucha. A myslím ale, že tohle se vůbec jako člověk nikde úplně nedočte. Mm-hmm. Takže jako taková v tomhle zpráva, že pro ty blízky je to obrovský jako nátlak, nebo ne nátlak, jako tlak. A že vlastně podle mě taky potřebují pomoc, aby mohli být vůbec nějakou oporou pro toho svého blízkého. A taky bych asi chtěla svojí mámě a všem těm rodičům a blízkým jako poděkovat, že nám jako pomáhají. Protože já vlastně, máma mi platí terapii, už mi platí jako dlouho. Mm-hmm. A jsem vlastně díky ní jsem se mohla dostat tak daleko, protože vlastně dostat psychologa na pojišťovnu je téměř jako nemožný a ještě psychologa, který umí třeba DBT. Mm-hmm. Je to jako těžký. A takže jako a vím, že hodně jako podporujou, i slyším to z okolí, že jako rodiče hodně podporujou ty své blízký, takže bych jako chtěla ocenit, že to není jednoduchý. Mm-hmm. No, a ať si taky řeknou o pomoc. Tak jo. No. Chcete ještě třeba zmínit ty kamarády, že jsme říkali, jo. Že těch sfér je víc, tak všechno asi nestihneme. Tak jestli chcete něco, co je pro vás vyloženě důležitý, tak to nechme na tom, co je pro vás důležitý. Jo. Co, když jsem se jako ptala i svojí nejlepší kamarádky, jaký to pro ní jako je, a takže to pojmenovala, že po té diagnoze přišla nějaká jako úleva. Jakože když se to pojmenovalo a že se to tak jako uvolnilo, že i pro mě to je pravda, že tam přišlo nějaký jako větší sebepřijetí, protože jako já nejsem úplně strašně špatná. Já prostě mám nějaký jako problém. A to mi jako, že mi ta diagnóza vlastně jako fakt něčem jako strašně pomohla. A taky popisovala, že někdy je to pro ní jako těžký přijmout, když já se jako stěžuju. Takže ona vlastně ty pocity často taky zná. A takový, že se vlastně snaží být jako empatická a chápat to. A zrovna si říká, ale mně se taky někdy nechce jako do práce. Takže takový jako, a což vlastně jako úplně jako chápu. A myslím si, že přesně to je něčem takovým, že my jako nepopisujeme často něco, co by se nikomu jinému jako nedělo. Ale přesně, že to jenom, že my to vlastně jako hůř zvládáme. Mm-hmm. Ale to nemyslím si, že je to vyloženě jako naše jako chyba, že prostě a pracujeme na tom, abychom to jako zvládali čím dál tím líp. A myslím, že to je to zotavení. A tak jako, že tohle jako možná to i prostě jenom jako pojmenovávat, být si toho vědom, že tohle tady může jako bejt tenhle ten, no, koukat se někdy, zkusit se koukat na sebe očima toho okolí, no. No. A teď jste mluvila o té nejlepší kamarádce, je to tak. Co se týče třeba dalších kamarádů, je ta diagnóza něco, co s těma lidmi sdílíte, co jako se tak prostě ví a prostě vědět, co třeba očekávat, nebo je to něco, co spíš se jako necháváte pro sebe? Já jsem otevřená. Já si myslím, že je to lepší. Jako rozhodně je to lepší jako pro mě, protože já myslím si, že jako, jak se říká, že si člověk zvykne na všechno. A myslím si, že jako lidi obecně, když něčemu jako rozumí, tak se s tím mnohem líp jako srovnají. Že podle mě jako pro mě a podle mě pro všechny, že to jako nechápem. Tak je to vlastně mnohem horší, než když tomu jako rozumíme. Takže já jako sdílím to jako s lidma, i s novejma lidma to sdílím tak jako opatrně, neříkám jim to hnedka, tak jsem měla období po té diagnoze, protože jsem někam přišla a řekla si, mám hraniční poruchu osobnosti. to bylo jako chvíli po té diagnoze, když jsem to trochu přeháněla na tu druhou stranu. Ale teď tak jako jemně to těm lidem jako řeknu. Co zatím teďka jako v práci, jak dělám píra, tak to samozřejmě jako vědí moji kolegyně i ty klienti, ale jako v jiném pracovním prostředí, tak tam jsem zatím jako hodně opatrná. Mm-hmm. Ale jako u přátel a u rodiny
se s tím jasně netajím, protože jako upřímně nejsem si jako jistá, jestli s tím, jak já jako hodně se snažím angažovat v tom poli toho duševního zdraví, jestli bych jako si mohla být blízká s někým, kdo vlastně třeba nevěří na duševní poruchy. Nevím, jestli bych měla s tím člověkem tak blízký hodnoty, aby jsme se mohli stát jako třeba být jako dobrými přáteli. Mm-hmm. No. Tak jo, děkuju moc. Já vám přečtu jeden dotaz, který nám přišel od vaší jmenovkyně Sáry, která píše, souhlasím s vámi ohledně sebelásky, je to podle mě hodně důležité. Co doporučujete pro zlepšení sebelásky a odstranění nenávisti k sobě? Já to vybírám, protože to tak notoricky známý téma, musíš se mít rád a to podle mě vůbec nesouvisí s poruchami osobnosti, to je rada pro každýho. Máte nějaký nástroje, který vám zabírají třeba? Jako já vlastně, a to je v tom dělat přesně to opačný, co nám ta jako nenávist jako říká. A já přesně, když si něco vyčítám, tak přestanu se o sebe starat, přestanu se jako sprchovat, začnu hrozně jíst a začnu dělat všechny ty věci, co mi jako ubližujou. A v tomhle já si to musím uvědomit a říct si, aha, já prostě se teďka za něco třeba trestám. Mm-hmm. A jít udělat něco jako, jít udělat něco hezkýho. A je to strašně jako těžký, ale můžu to být na začátku naprosto jako drobnosti. Místo toho, aby se člověk, nevím, třeba si ublížil, tak se třeba pohladí. Jo, prostě třeba se jako, já někdy se opravdu, to jsme tak někdy jako učili, že se někdy jako pohladím a řeknu si jako, prostě to bude dobrý, nebo jako prostě nějak jako prostě se k sobě třeba jako takhle se jako pohladit si, nebo si na sebe i vevnitř na sebe trochu jako třeba usmát. Přesně vlastně vytvořit si ten laskavý hlas a on vůbec nepřijde automaticky. A může to být jako, že fakt jako na té terapii to bylo jako, že já vlastně vůbec nevím, co by ten laskavý hlas mi teďka jako řekl. A někdy ta terapeutka mi to vlastně vymýšlela, co by teda mohla jako říkat, protože já jsem fakt vůbec jako nevěděla. A tak i v té terapii se na to jako zaměřit, co by teda člověk potřeboval jako slyšet, aby se cítil jako lepší. Tak to jako objevovat, no. Ale fakt jako třeba to pohlazení a nebo se napít vody a dělat to s tím vědomím, aha, teď dělám pro sebe něco, co mi pomáhá. Vědomně, jako. Tak jo, Sáro, děkujeme moc. Tohle je téma, který nám tu vlastně až tak dopodrobna nezaznělo, ta vztahová stránka věci, takže jsem za to moc vděčná. Děkuju, že jste nás navštívila. A my se teď na pár minut zase rozloučíme, za 10 minut nás čeká další povídání, tak koukejte a pište. Naschledanou. Děkuju.